Nazdar nerdi, jak jistě víte podle názvu videa, tak jsem si pořídil konzoli. Řekneme si, proč jsem si ji pořídil, jakou konzoli, pokud jste viděli včerejší video, tak už to samozřejmě víte. Je to konzole Nintendo Switch. Také bych rád probral, jestli třeba má i smysl si tuto konzoli kupovat v roce 2021. Upřímně, Nintendo Switch jsem chtěl prakticky od jeho oznámení. Strašně se mi líbil ten nápad toho, že vlastně máte konzoli, která se dá hrát jak doma na televizi, tak se může stát velice snadno přenosná a bylo to pro mě mnohem příjemnější než třeba Wii U, což byla vlastně domácí konzole, kde jste měli ale obří ovladač s touchpadem se screenem, jako já mám tady. Ale nemohli jste to nikam reálně přenášet a ten ovladač byl zbytečně těžký a takhle. Tady máte prakticky celou konzoli narvanou tady v tomhle tom a máte na to akorát dokovací stanici, která vám celý ten signál může prostě předat do televize a zároveň vám tu konzoli nabíjí, což je strašně cool. Zároveň je epické, že tady máte tyhle ty joycony, které můžete takhle jednoduše odpojit a vlastně používat to třeba i jako jeden ovladač a to, že máte konzoli s dvěma joyconama od začátku, znamená, že spoustu her si můžete zahrát ve dvou proti sobě, máte hnedka dva ovladače. Krom toho, že tady máte typicky nějaký 4 tlačítka a jeden joystick, tak to máte i tlačítko plus a minus a ještě čtvereček a domeček. Takže hnedka tady máte nějakých 6, když vezmeme tohle 107 tlačítek, plus tady máte, že jo, samozřejmě R1, R2, teda to je název na PlayStationu, ale chápete mě. A do toho tady ještě z boku, což normálně nevidíte, když to máte zapíchnutý, že jo, do té konzole, tak tady máte ještě 2 tlačítka. Nemusíte to mít zapíchnutý ty ovladače jenom do konzole a taky nemusíte je mít jenom takhle ve vzduchu, když třeba to chcete mít odpojený a chcete sedět za počítačem nebo za televizí a hrát normálně na velkým monitoru, tak tady máte samozřejmě tenhle ten ještě nástavec, to všechno máte v ceně, což je úplná paráda a do toho nástavce krásně jednoduše můžete zasunout ten Joy-Con a hnedka můžete hrát jako na typické konzoli. Jasně, vypadá to trošku zvláštně, já osobně, jelikož jsem zvyklý na PlayStation, tak mi trošku dělá problém, že ty joysticky jsou tak jako neúměrně rozložený, čili když tady mám jakože z téhle části přejít palcem potom dolů, tak je to pro mě strašný znezvyk a moc to zatím nepoužívám. Přesto i tak je to parádní věc, i tak to mají parádně vymyšlený a neskutečně si užívám tyhle možnosti, co ta konzole nabízí. Takže už jenom to, jak je tahle konzole navržená, co všechno se s ní dá dělat a jakými různými způsoby můžete využívat, je strašně super, strašně sympatický. Máme tu i vlastně vlastní reprák, takže pokud chcete normálně používat tu konzoli jako... můžete úplně v klidu, že jo? Dělá vám to zvuky, jaký má a tak dále. Takže to je další velká výhoda. Když cestujete nebo když jste někde a používáte to právě přenosně, tak tady máte i takovouhle píčovinku, takové opěrátko, které když prostě vytáhnete, tak si to můžete jednoduše opřít, používat to jako obrazovku. A nemusíte to ani celou dobu teda držet v rukách, ale můžete si to někde v letadle, ve vlaku položit nebo třeba někde na chatě, když dojedete a tak dále. S tím, že tam máte spoustu her teda pro dva, co si můžete hnedka pořídit a s těma joyconama to může být i super zábava pro přátelé. Samozřejmě momentálně teďka vychází nová verze Nintendo OLED, která by měla být nějaká lepší, výkonnější a tak dále, ale já celkově nějak na ty výkonnější verze konzolí úplně nejsem, já si na výkonu tolik nepotrpím, jediný co mi tam přijde lepší, že vlastně tahle blbost, co se vysunuje, tak na té OLED verzi to máte celoplošný a není to taková malá křehká pičovinka, která by se dala technicky za to jednoduše zlomit. Další věc, co vždycky na konzolích je podstatný, tak jsou exkluzivky, protože samozřejmě kdyby tady nebyly určitý hry, které bych si sám zahrát nemohl na jiných konzolích, tak bych se tak moc do toho Switche nehrnul. A hnedka z začátku jsem si koupil 2 exkluzivní hry, samozřejmě Zelda Breath of the Wild, což je všeobecně považováno za jednu z nejlepších her posledních let a z posledních pár hodin, kdy jsem prostě té hře totálně propadl, i když potřebuji dohrát Assassin's Creed Odyssey, než se na to vrhnu, tak musím říct, že je to fakt parádní hra a je skvěle udělaná. To samotné objevování světa je tam tak strašně zábavný, ta hra je inovativní, furt vám ukazuje něco novýho, nijak vás nevede za ručičku, všechno si tam můžete řešit podle sebe, není tam nic, co byste museli víceméně dělat tak, jak po vás chce ta hra, což je parádní.
Dále tu máme Mario a králíky, což je taková kombinace Maria od Nintendo, králíku od Ubisoftu a XCOMu. Je to vlastně tahová hra, to já mám rád tahový hry, takže tahle kombinace mě vždycky velice lákala, plus na rozdíl od většiny ostatních her, jelikož to je z Ubisoftu, to není tak drahý. Což se dostáváme k určitým negativům, co tahle konzole má. Její exkluzivní hry jsou extrémně drahý. A nemyslím to tak, že když ta hra vyjde, tak prostě stojí třeba 1700 nebo něco takového. Jasně, to má i PlayStation, PlayStation 5 má ještě dražší hry a tak dále. Myslím to tak, že třeba Zelda vyšla hnedka s tou konzolí, myslím v roce 2017, a i dneska po 4 letech ji nekoupíte levnějc jak za 1300. Což je úplně přestřelený a takhle to má vlastně každá ta exkluzivitka. Po tisícovku jdou málo kdy, až třeba na ty králíky a Mária, což je levný jen proto, že to dělá z části Ubisoft a ne Nintendo. Takže to, že jsou tak drahý, to mě trošku sere. Samozřejmě, pokud je nelpíte jako já na krabičkách, jak můžete vidět, lpím dost na tom, že si hry kupuju pořád fyzicky a ne digitálně, je to moje taková sběratelská úchylka, já to prostě ideálně potřebuju mít všechno v krásných krabičkách a abych si udělal krásnou sbírku. Líbí se mi to a nerad si kupuju kvůli tomu hry digitálně, pokud si je můžu koupit takhle. Takže to je i moje vlastní blbost, že vlastně musím si tyhle kupovat takhle a ne digitálně. A když si to kupujete online na e-shopu, tak si samozřejmě můžete počkat na nějakou fajnovou slevu a koupíte to třeba za 8, možná i 6 stovek, ale myslím si, že levnějc ne. Zatímco ostatní exkluzivní tituly většinou třeba na PlayStationu klesnou velice rychle na 500. Třeba God of War z roku 2018 mám pocit, jedna z nejlepších her, co jsem kdy hrál, snad po roce stála skoro 500 normálně, fyzická kopie, což je naprosto úžasný a to se vám u Nintendo nestane. Teďka si řekneme zase nějakou výhodu Switche a to, že třeba ty Joy-Cony jsou fakt propracovaný a reagují třeba i na pohyb, že jo, jako třeba normální PlayStation ovladač, takže můžete zapojovat do spoustu příslušenství, který k tomu vzniká a dokáže být třeba levný, třeba za 200 koupíte nějaký volanty a můžete s tím hrát Mario Kart, což je úplná paráda. Jedna z nevýhod zase na druhou stranu je to, že ten Switch nemá moc velký úložný prostor, takže když si na to stáhnete nějaký větší hry jako Warframe, tak se vám to tam buď nemusí vlíst na tu základní velikost, a nebo si musíte pořídit nějakou kartu, která vám to prostě rozroste to úložiště, a to je docela velká nevýhoda podle mě. Každopádně většina těch her je dělaná tak, že nezabírá tolik místa, takže možná to není až tak velká nevýhoda. Je docela i šílený, kolik jako úžasných tříačkových her se podařilo vměstnat tady na tuhle PD konzolku. Můžete si tam zahrát třeba i Zaklínače, nějakého Dooma, Wolfensteina a spoustu různých her. A je neuvěřitelný třeba jako to Warframe, jak dobře to tam vypadá, jak dobře se to tam hraje a jak se jim podařilo to rozjet na takové maličkaté PD sračičce. Pokud bych měl říct nějakou další nevýhodu, tak tu máme třeba e-shop, který podle mě není tak moc přehledný, minimálně se v něm tak dobře nehledají hry, jakože nový, pokud ty hry neznáte, tak najít tam nějaký solidní třeba indie hry, záležitosti a tak dále, to není úplně snadný. Ale jsou tam docela dost fajn slevy, jak to bývá i u PlayStationu, a už jsem si tam koupil několik her právě skrz jenom e-shop, nemám jenom ty krabicové hry, mám tady třeba Mark of the Ninja, prvního Dooma, Axiom Verge hru, Feudal Alloy českou hru od českých vývojářů a teďka jsem si koupil ještě Trine edici kolekci, všechny 4 Trine hry za nějakých 250 korun slevněných z 1000 cosi, takže parádní sleva a těším se, až si všechny tyhle ty indie hry zahraju, a musím říct, že na cestování je to ideální záležitost. I je super, že konečně můžu třeba hrát ve vlacích hry jako Zelda, ze kterých třeba bych chtěl dělat i videa, takže můžu vlastně pracovat zároveň, co cestuju a tak dále, by se dalo říct. Já vím, není to moc velká práce, ale chápete tu moji pointu. Zároveň třeba pro mě, který tady má ve Zlíně PlayStation, který tady má počítač a když jede domů za rodičema, tak tam nemá vůbec nic. Mám tam teda PlayStation 3, ale tam už jsem všechny hry dohrál a tak dále. Tak je super, že si sebou teďka můžu vzít normálně konzoli a jasně, když jedu za rodinou, tak si většinou času trávit s rodinou, ale večer třeba když tam přespávám, tak ty poslední 4 hodinky dne jsem spíš čuměl na nějaký YouTube videa na mobilu, protože jsem neměl co jiného na práci a teďka sebou můžu úplně v klidu mít přenosnou konzoli. Navíc když chcete, tak i s tím dokem, díky kterému to můžete zapojit do televize, se to naprosto jednoduše přenáší kamkoliv, protože ten dok taky nezabírá moc místa, je úplně prťavoučkej a jednoduše ho převezete kamkoliv, navíc je dost lehkej.
Takže pokud třeba chcete mít hru jako Mario Party, která je pro rodinu, pro třeba 4 lidi, tak to můžete v klidu dovízt domů k rodičům, zahrát si to tam a to je taky parádní věc, až na to, že si musíte teda dokoupit další joycony, abyste si zahráli pořádně Mario Party. Když vám ukážu ten dock, jo, tak prostě to nezabírá skoro žádný místo taky, takže úplně na převoz, naprosto luxusní záležitost. Takže ta určitá hravost Switche, ty možnosti, která ta konzole má, to je spousta věcí, která mi vyhovuje, včetně těch exkluzivek, který jsem si už chtěl strašně dlouho zahrát, tak to jsou ty hlavní důvody, proč jsem si koupil tuhle novou konzoli, proč jsem ji chtěl a proč jsem to třeba i upřednostnil před PlayStationem 5, protože spousta her z PlayStationu 5, jako Miles Morales, kterýho jsem hrál, nebo nový God of War by se mělo dát pořád hrát na PS4 a navíc tohle už jsem chtěl dlouhodobě a PS5 si jednou koupím určitě, ale ten Switch mě dost lákal a chtěl jsem si ho pořídit tady právě z těchto důvodů. Myslím si, že se vyplatí Switch koupit v roce 2021, myslím si, že jo. Nintendo ještě nějakou dobu určitě nevydá úplně novou konzoli, těžko říct, jestli ta nová konzole bude ve šlépějích Switche, nebo zase se pokusí vymyslet něco úplně novýho, protože když se přece jenom podíváte na to, co bylo Wii, pak jste měli Wii U a teďka máte Switch, tak to jsou dost různý konzole a dalo by se říct, že ten Switch je ideální evoluce jak toho Wii a Wii U, kdy se to dalo vlastně dokopit ty dva koncepty a funguje to parádně. Takže si zase nedokážu představit, že by úplně vymýšleli nějaký nový koncept, spíš jenom dokážu představit, že budou pokračovat v nějaké té linii Switche nějakou dobu. Přesto, než bude nějaký další Switch, tak to bude trvat asi delší dobu, přece jenom teďka teprve oznámili ten OLED, což je něco jako PlayStation Pro, což u PlayStationu bylo jenom po pár letech. Takže z toho se dá vydedukovat tak nějak, že v nejbližší době asi úplně neplánujou rozjet novou Nintendo konzoli. Zároveň to má spoustu výhod a spoustu exkluzivek, který stojí fakt za to. Takže pokud vás to láká, tak se podle mě vyplatí si pořád koupit Nintendo Switch v roce 2021. Samozřejmě není to pro každýho, neříkám tím, že si to máte koupit, i když vás to absolutně nezajímá, neláká vás to. Je to jenom pro ty lidi, kteří to zajímá, láká a nevadí jim ty nevýhody, které jsem tady třeba i zmínil. Ještě jedna nevýhoda, co můžu rychle zmínit, je to jejich předplatný, který třeba když srovnám s PlayStation Plus, tak stojí míň, ale na druhou stranu, krom toho, že vám to dá možnost hrát multiplayer, tak tam nemáte skoro žádný výhody, zatímco třeba ten PlayStation Plus vám aspoň dává ty hry zadarmo, který fakt stojí dost často za to a poslední 3 roky tam dávají mega pecky. No a to by bylo teda vše k mému nákupu Nintendo Switche a k mé nové konzoli. Dejte mi vědět, jestli vy máte Switch, jestli se těšíte, až udělám třeba video o Breath of the Wild nebo jiných hrách ze Switche a jaké jsou vaše myšlenky, případně jestli vás Switch neláká a proč. Rád si počtu nějaký zajímavý komentáře, však to znáte. Díky moc za sledování, doufám, že jste si video užili a uvidíme se u nějakých dalších příštích, víc plnohodnotných, méně takových kecacích příjemných videí. Nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně a díky nim se můžu mnohem více věnovat těmto videím a vlastně i díky nim a díky vám, co sledujete, jsem si mohl koupit konečně po letech Nintendo Switch. Takže díky vám moc všem a uvidíme se někdy příště. Zdarec!